představte si, že můžete brázdit cizí světy s nepřátelskými obyvateli a drsným prostředím a nesetkat se s žádnými hrozbami pro vás ani pro vaše blaho. Randy Kramer hovoří o technologii avataru, která přenáší vědomí operátora do synteticky vytvořeného těla, která je ideální k tomu, aby se v nich dařilo žít v takovém prostředí. Randy více než lidské zkoumání jiných světů odhaluje, že mimozemské bytosti používají tuto technologii k tomu, aby mezi námi žili neodhalení po celá staletí. Zde je rozhovor mezi Emerym Smithem a Randy Kramerem. Emery, proč nepoužívají více robotů a kyborgů? Proč by si vybrali dron? Randy, je to tak proto, že některé technologie mají stále hackovatelné aplikace. Takže pokud používáte robota umělé inteligence nebo kyborga v okamžiku, když je někdo hackne, může ho proti vám obrátit. Je tedy mnohem obtížnější obrátit můj mozek proti lidem, pro které pracují, jako by to bylo s umělou inteligencí nebo kyborgem. Emery, no, to dává dokonalý smysl. Kde tedy vidíš budoucnost, pokud jde o podobné avatarové programy? Randy, pokud jde o skryté aktivity vojenských vesmírných programů, budeme je nadále používat všude, kde to považujeme za užitečné a potřebné. Myslím si, že pokud jde o technologii, bude se to přelévat do odvětví země, ale bude to určitě jedna z posledních věcí, které uvidíme, jak se budou přelévat z tajného vesmírného programu do vesmírného programu a méně tajných vojenských aktivit. Takže si myslím, že se toho nakonec dočkáme. To ovšem bude jedna z posledních věcí, které se rozšíří. Emery, takže v jakých situacích by se tato těla avatarů použila? Kdo využívá tuto kapacitu a činí tato rozhodnutí? Randy, no, jak jsem řekl, nakonec rozhodnou taktičtí důstojníci a okolnosti budou primárně určeny nepřátelstvím nebo úrovní ohrožení používání současné technologie obleku, boje nebo našich vlastních biologických těl. Pokud se jedná o skutečně nepřátelské, plynné, nedýchatelné, vysoce kyselé nebo velmi zásadité prostředí, nebo s gravitací vyšší než 1,5 G, zvyšuje se pravděpodobnost, že používáme biologický dron. Nyní v tom může být i otázka utajení. Takže samozřejmě v minutě, kdy se ukážu v bojovém obleku, víte, že se pozemský muž objevil v bojovém obleku. Pokud teleoperují biologický dron, můžete mít masku a nikdo neumí říct, že jste něco jiného než biologický druh, za který se vydáváte dříve, než něco uděláte, například někoho zastřelíte nebo něco odpálíte. Mohou tedy existovat problémy s utajením, ale to se týká hlavně plynných prostředí a gravitace. A když překonáte gravitaci více než 1,5 G a vstoupíte do toxického prostředí, kde kyselé nebo zásadíte pH plynů poškodí technologii, pohyblivé části obleku jej začnou rozežírat. Možná i kombinaci všech tří. Na této úrovni začínají počítat, zda se vyplatí použít dron. Emery, podle tvých zkušeností, Randy, viděl jsi někdy, jak používají tuto technologii se zvířaty nebo savci? Randy, ano,
Je naprosto možné použít i biologický dron zvířecího klonu. Rozumím, že některé z prvních experimentů byly použity na gorilách, velkých kočkách a dokonce i na slonech. A že vojáci, kteří je používali, teleoperovali v tělech velkých koček, tělech goril nebo v tělech slonů, protože to byli suchozemští savci a spojení bylo dost blízko k tomu, aby mohli přijít na to, jak propojit mozkové rozhraní v mozku slona předtím, než zjistili, jak propojit toto mozkové rozhraní s biologickým dronem jiného druhu. Dává to smysl? Emery. Absolutně. Randy. Ano, byla to dětská procházka. Používání suchozemských zvířat v raných fázích vývoje technologie bylo velmi jednoduché, protože to bylo jednodušší a mohli jste získat jasnější údaje, které byste potřebovali a poté mohli aplikovat pokročilou technologii na jiném mimozemském těle. Emery. Používají tuto technologii tady v civilním světě na planetě Zemi? Randy. Ne jako takovou. My lidé na Zemi ve vesmírném programu bychom ho neměli používat na jiné lidi na Zemi. Je to však technologie, kterou jsme dostali od mimozemšťanů a kteří nám ji nejprve přinesli tak, že sem přišli a teleoperovali lidské biologické drony, aby nemuseli interagovat s naším biologickým prostředím, atmosférou a gravitací. Takže stejným způsobem, jako používáme tuto technologii s jinými biologickými drony a jinými bytostmi na jiných planetách, to zde dělají jiné druhy s pozemskými biologickými drony již celá tisíciletí. Emery, můžeš nám uvést příklad? Randy, nejsem si jistý, jestli můžu uvést jiný konkrétní příklad než ten, který známe tisíce let. Je to technologie, kterou používali k tomu, aby byli schopni co nejjednodušší interakce s námi. Většinou je na programu pozorování a podávání zpráv. Většinu času tedy chcete, abyste mohli bez problému komunikovat, abyste mohli shromažďovat informace, komunikovat a brát tyto informace, aniž byste kráčeli po ulici jako zjevná mimozemská bytost, která by způsobila mnohem více rozruchu. Takže místo toho, aby se to stalo, mohou kráčet po ulici a vy si jen myslíte, že je to jiná osoba. Chápu, že se to děje už nějakou dobu a nechali jsem lidi, aby mi řekli: narazil jsem na toho člověka jednou. Jeho oči dělali toto a choval se takto. Mohl to být teleoperující mimozemšťan v lidském těle? V některých případech jsem musel říct: ano, mohl. Emery. Existují nějaká tajemství nebo utajované informace, které bys řekl veřejnosti a mně, jak jednoho odhalit, pokud by tomu tak bylo? Randy. Samozřejmě. Hlavní věcí je, že ho prozradí oči, protože vypadají jinak. Jako zkušený pozorovatel jsou věci, které bych uměl vyhledat a rozpoznat, ale neumím je popsat, kromě toho, že bych řekl, že jsou to vlastnosti, které bys za běžných okolností v očích neviděl. A že pokud jste viděli něco, co bylo typické, možná byste to nepoznali a můžete si pomyslet, že mají jen divné oči, nebo může mít infekci očí, je slepý, nebo kdo ví. Druhá věc jsou šaty a vystupování. Je tedy zajímavé vidět, jak se jiný druh obléká a chová se tak, jak si myslí,
že se pozemšťan obléká a chová, ale není tomu nutně tak, jak se oblékáme a jak to děláme my. To však neznamená, že každý člověk, který je zvláštně oblečený a chová se zvláštně, je mimozemšťanem. Jako profesionální pozorovatel jsou to tyto charakteristiky, které bych hledal. Emery. Také jsem si u těchto bytostí všiml velmi malé zpoždění v pohybech obličeje, v očích a dokonce i v odpovědích na otázky. Ale jen trochu. Randy. Je to vyrovnávací paměť mozku. Někdy může být jen půl vteřiny až vteřina, jako například zpoždění se satelitní kamerou. Kdybyste mi měli něco říct a skutečně bych teleoperoval z lodí 10 000 metrů nad zemí, mohlo by dojít jen k mírnému zpoždění přenosu, což by mohlo opět způsobit mírné zpoždění řeči nebo pohybu obličeje. Něco se může rychle pohybovat po mé pravici a sledování toho mi může trvat půl vteřiny, v závislosti na tom, jak plynulá je technologie v paměti. Emery. Zajímalo by mě, jestli by avatar mohl biologicky řídit organické plavidlo vyrobené ze stejné DNA. Randy. Teoreticky ano. Emery. Že by to dávalo smysl? Randy. Ano. Byly zde nějaké mimozemské lodě, které mohl řídit pouze pilot odpovídající biologickému vzorci, který může sedět na pilotním sedadle. Pokud teleoperujete dron, pak ano, můžete si sednout na sedadlo pilota a pilotovat toto plavidlo, protože odpovídáte genetickému profilu požadovanému lodí. Emery. Je možné, že by mohl být cizinec unesen, převezen do laboratoře, pak vybaven tímto mozkovým okruhem a pak by nad tímto tělem převzal kontrolu manažer jako ty? Randy. Je to možné, řekl bych, že je to v okruhu možností, které nás vždy vztáhnou do zajímavých etických a morálních otázek. Zda byste měli něco takového dělat, nebo zda jste to dokázali. Zda jste nepřekročili určitou hranici, etickou nebo morální. Emery. Protože zde nejde o kultivovaný klon, mluvíme o bytosti, která byla zajata a kterou bychom chtěli ovládnout. Randy. Ano. Proto jsem řekl, že to určitě představuje otázku etického morálního dilemata. Ale jak víme, není to nutně něco, co brání lidem v uplatňování určitých technologií. Takže opět, když říkám, že je to v okruhu možností, asi bych zašel až tak daleko, že řeknu, že se to stalo. Tak a to je konec třetího a zároveň posledního dílu o technologiích avatarů. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak budu rád za like a u dalších videí naslyšenou.